Beautiful day to be here today, celebrating diversity and inclusion. We at Novartis believe that creating an environment for people to bring their true selves to work is what helps us being successful. We fight discrimination at the workplace, but also in society and to access to healthcare. Ve Vodafonu každého bereme takového, jaký je. A chceme otevřenou společnost pro všechny. Každý rok se proto účastníme aktivit proti diskriminaci sexuálních menšin. Dlouhodobě spolupracujeme s Prague Pride a už po čtvrté se účastníme běhu Fun&Run, což je skvělá příležitost, jak si užít odpoledne s přáteli nebo kolegy a přitom podpořit skvělou věc.